Velmi neobvyklé přepadení se odehrálo v jednom kladenském obchodě. Ojedinila je tím, že prodavačka lupiče kvůli jeho logopedickým vadám vůbec nerozuměla a tak nevěděla, co po ní neznámý člověk vůbec chce. Než se z toho zloděj vzpamatoval, vyhnala ho ven. A to i přesto, že jí, jak se ukázalo, šlo opravdu o život. Loupežné přepadení s dlažební kostkou podobné této se stalo v tomto obchodě v kladenské části Dubí. Vybaven zbraní a plný odhodlání muž vstupuje do obchodu. Zrazuje ho ale to nejdůležitější, hlas. Podle svědku má snad všechny logopedické vady, včetně šišlání a koktání. Své zřejmě udělala i nervozita, takže v obchodě to vypadalo asi takhle. Nerozuměla mu, protože prý jako šišlal trochu, si šlapal na jazyk. Prosím. Pak přišlo asi 15 vteřinové mlčení. Lupič si svou zřejmě naučenou větu znovu připravuje. Si šlapal hodně na jazyk, takže ona tomu tak nevěnovala pozornost, aby hned jí napadlo, že teda chce kasu. Prodavačky by se v tu chvíli krve nedořezal. Několik lidí v obchodě se ale začíná usmívat. Nebezpečnost lupiče je ta tam. Ten je stále nervóznější a prodavačka dostává odvahu lupiči zabránit, ať už chce cokoliv. Chytla tadyhle lahev od piva. A hned tady máme ještě sprej, pepřák, no tak tadyhle tím se trošku začala bránit a on utek. Policie byla na místě během pár minut. Přijeli asi 7 aut a hledali ho a všech se ptali. Policajti, tam přišli, jsme hrali karty a ptali se, jestli ho neznáme. Podle prodavačky jde o muže, který do obchodu občas zašel. Víc o něm neví, najít ho v této čtvrti prý nebude jednoduché. Nešišla, jo. To vůbec. Jako, hodně kluků tady mluví špatně, prostě to jsou cigáni, víš. Pachatel zatím dopaden nebyl. I přesto, že šlo na první pohled o úsměvný příběh nepovedeného přepadení, měla jsem strach o život, vzkázala prodavačka a vzala si dovolenou. Hovořit s námi odmítla.